Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u obnovených komentovaných replayů, u dílu prvního. Podíváme se na jeden můj replay ze stepy, ze střetnutí s německým bulldogem. Takže hned na začátku je to teda desítková bitva. Step je docela příjemná mapa pro bulldoga, dá se tady zahrát. Vlastně chcete vždycky otevřený mapy. Já tady ze začátku v podstatě zásadně jezdím do toho křoví na středu, na nějaký spot, bohužel s tím na tom střednutí to není tak dobrý, protože se na té bázi moc nekempí. Důvod, proč je to dobrý na randomu, je ten, že spousta lidí stojí prostě s nějakýma TDčkama na G7, 8 a když máte nějakého schopného spojence, který to může střílet, tak si tam můžete nasvítit docela pěkný damage ze začátku bitvy. Plus oslabíte nepřátelský tým hned ze začátku, máte větší šanci na to, že vyhrajete. Já jsem tady včetně s Newkem, který XP to osmičkový mlíko francouzský, což je samozřejmě příšerný tank, takže od něj nic nečekám. Opa. A když jsem si hned na začátku spotnul, jak mi na střed jde 49, protože ta 49 jela strašně agro, tak jsem se rozhodl tam nejezdit, protože 49 mi často vozí houfnice. A já úplně nechci dostat za 1000 na začátku bitvy. Tady už jsem pomalu zasnul, měl jsem nabitý rovnou hečko za začátku, právě protože jsem čekal nějakou tu 49, že budu střílet. A ta 49 tím hečkem od toho bulldoga dostane skoro kamkoliv a vždycky je to penetrace, takže vidíte 350 damage plus ta 49 může dostat nějaký moduly a je to moc pěkný prostě to hečko do ní. Já tady ještě zkouším, jestli ji spotnu, až bude odjíždět, což ji spotnu, ale ona bohužel nejela doleva, což jsem čekal, tam bych jí mohl dát další hečko, ale zatočil doprava, to jsem nechtěl ani riskovat, zkoušet střílet. Každopádně teď už mám ten střed volnej. A už tam nic nespotí, takže už si můžu přejet, můžu zkoušet spotit tu bázi. Jediný, čeho jsem se trošku bál, jestli to ručko nějak nepojede agresivně, takže jsem se nejdřív najel sem, abych se podíval, jestli tady nikde není. Tady ten skácený strom je mimochodem hodně velká chyba. Když to uděláte na randomu, tak občas dostanete ránu. Jelikož jsem věděl, že vlevo nic není, protože bych to spotnul, tak tady mám v podstatě ránu zdarma do toho pantera, plus jsem si do něj spotnul ten zbytek, což je moc hezký takhle začátku. Vlastně já jsem na tom dělal marky, takže já jsem se snažil co nejvíc toho spottingu mít co nejvíc combined. A když jsem udělal takovou trochu chybu, já jsem si najel jsem do toho křoví a očekával jsem, že cokoliv, co by tam kempilo u těch šutrů, že bych spotnul. Takže jsem si řekl, že ten prototyp se zatáhl a upřímně jsem si vůbec nevšiml, že tam byla i Suna. Což byla asi chyba největší, protože jsem takhle úplně zbytečně místo abych se teď stáhnul a popojil jakoby dál podle těch šutrů, tak jsem zkusil přejet takhle. Což trošku bolelo. Aspoň jsem si teda do Isunky spotnul nějaký damage, ale radost jsem z toho samozřejmě neměl a jako nikdy nechcete být s takovýma těma agresivníma lightkama, s kterýma spotíte a potom chcete prostě najet třeba na tank, schytat ránu a útočit ho nebo něco takového. Nikdy nechcete být na ránu, protože pak už samozřejmě tu ránu schytat nemůžete a strašně vás to omezuje v tom herním stylu. Protože já teď musím být strašně pasivní, jo, já nechci umřít, i když teda jako... Když jsem hrál, tak jsem umřít měl chuť po té ráně od té Isuny, ale... Musím hrát trošku opatrněji, tady znovu zkusím nasvítit toho prototypa, což se mi povedlo, on tam stojí tak divně u toho šutru. A myslím, že moje TDčka, který za mnou stojí, na něj mají i nějakou pěknou ránu. Já už se poučil, už nevyjíždím víc, když toho prototypa bych mohl střílet do boku věže, podle mě tady z toho úhlu, ale říkám, jako není to moc dobrý nápad. Tady počkáme, mi se Newk říkal, že ho dotahuje a že ho vidí, tak jsem se ho snažil prostě respotit. No říkám, jako já neměl jsem moc kam jinam jet. Pravá strana vám umírá. Já nemůžu jít dopředu kvůli tomu prototypovi v podstatě. Nemůžu vyjet pomoc ani na druhou stranu ke kepu, protože jsem prostě na ránu od všehokoliv. Takže já jsem prostě si řekl, že tady zůstanu v tom křoví, zkusím jestli aspoň tu Isunu třeba, která vyjede, nebo toho prototypa, aby nemohl někdo sundat. Abych měl aspoň nějaký ten spot, že jo. V tomto chvíli ta hra už vypadá, že je skončila, protože vám umřeli všechny desítkový tanky v podstatě, nebo za chvíli umřou a nepřátelský tým jaksi je vysmátej.
Jsem schválně nechtěl střílet, protože bych se samozřejmě spotnul, ten prototyp na mě mířil a zbytečně mohl umřít třeba ještě na tu Isunu. A tady jsem se tak nějak podíval na mapu a řekl jsem si, že to střevo už jelo do háje. A všichni v podstatě pušou tu levou stranu, jsou všichni hodně vepředu. Mě tady zbyla nejspíš ta Isuna. A jsem se po chvíli rozhodl, to už to trvá trochu díl, než by mělo, už jsem se měl dávno rozhodnout. Takže ještě chvíli počkáme, než se rozhodnu. Já jsem ještě čekal na tu Isunu, jestli náhodou nevyjede. Jo, já jsem si jí spotnul, já jsem si chtěl vlastně spotnout, kde přesně je, abych viděl. Vidím, že ona míří jakoby směrem na na ty naše zbylý dva tanky, jak jsem si řekl, že ji zkusím v oběd, že ji vlítnu dozad. Protože všechny heaviny, jak se podíváte, tak pušou levou pravou stranu z mýho pohledu. Plus T-34 je na bázi, já jsem si to prostě spočítal. Prostě to vidíte, že tam je tam ta Isuna plus Artina. Mí smůle teda Isunka, jak si se rozhodla, že se bude rolkovat, naštěstí se rozhodla tak špatně, že jsem jí stále mohl obvit, bez toho by mě zabila. Tady teoreticky bych se měl hodně hejpat kvůli Artině, na druhou stranu Artina jsem určitě nemířil, šance, že mě sundá, je hodně nízká, ale tady jsem se rozhodl, že budu jakoby odjíždět pryč, pak až se despotnu, tak to otočím na tu Artinu, kdyby přece jenom koukala, tak aby třeba si myslela, že je v pohodě, že jedu na tu 34. Rozhodně v tuto chvíli chcete zabít tu Artinu, jestli chcete mít minimální šanci na to, že tu bitvu ještě vyhrajete, což je teda v tuto chvíli dost nereálná šance. Tak nemůžete vyhrát, když nepřítel má Artinu. V podstatě nikdy. Protože když by to šlo do tuhýho, tak prostě každý inteligentní hráč si jenom počká, bude vás spotit a ta Artina vás rozstřílí. Každopádně teď jsme teda v situaci, že my máme dvě francouzský mlíka, což je... No, řekněme to slušně, není to moc dobrý tank. A pak mám teda Bulldoga a proti nám je S3, T95, Střevo, Jagdpanzer a E5. Přičemž ten Jagdpanzer je myslím plnej a ta IS-3 je plná. T95 je někde myslím na půlce plus minus, Střevo je myslím one-shot a E5 je asi na 500, něco takovýho. Co si pamatuju z té bitvy. A my máme dvě mlíka, z čehož jedno je na ránu. A ono, myslím, teď zrovna tu ránu tak nějak dostane. Já chtěl jít rychle středem, abych spotnul, kdyby nějaký tank přijížděl přímo přes open, abych ho mohl rozstřílet, tak 750 hitpointů má ta E5, no. Kdyby tady nějaký tank přijížděl přes ten open, tak abych ho mohl zničit. Jaksi tak, aby mě nespotnul, nic jsem nenašel. Bohužel nám umřelo střevo, všimnul jsem teda, že IS-3 jede to celý objíždí, což je docela výhodný, já se tady můžu zastavit. Můžu začít nastřelovat tu epičku. Já jsem si upřímně myslel, že už přejela teď ten horizont a ona se tam zastavila. To byla moje chyba, já jsem měl samozřejmě dostřelit tu E5-ku. Já jsem myslel, že okamžitě na ňuka vyjela, že jo. Což teda z nějakého mě neznámého důvodu neudělala. On by neměl šancí prostřelit do věže. Každopádně teda E5 lehla, na ňuka naježdí střevo, takže já se mu snažím rychle pomoct, protože já jakoby... Když on dokáže to střevo nějak vylákat, tak aby ke mně bylo prostě bokem, tak já ho na ty dvě rány mám. Nebyl jsem si teda hýta, kde by bylo frontálně, ten hýt má větší šanci na probití. Na druhou stranu samozřejmě si snižuju šanci, že ho probiju, když bude bokem, což jsem se teď trošku bal, že neprobiju, ale naštěstí jsem to probil. A on teda s tím střevem to taky docela solidně podělal, nechal se takhle zabít. Teď jsem si chtěl zkusit najít buď IS-3 nebo Jagdpanzera, kudy jedou. Pan se nakonec jede středem. A já si tady nemůžu moc s ním hrát. Můžu ho zkusit tady nastřelovat přes to křoví. Bohužel teda musím střílet hity, protože ty APčka jsou hodně špatný a já to neprostřelím rozhodně. Stejně tak to T95 do boku, její APčka neprobiju. Takže musím, tam je problém, že T95 tam mám nějaký Space Armor a ji prostě probiju jenom do některých částí toho boku. Což se mi tady na ty první rány nepovedlo. Tady tam myslím probije už, taky má news na ránu a myslím, že ta T5 to pokazila a nechala si tu ránu dát. Tady musím rychle odjet, protože ten Jagdpanzer na mě najíždí, takže musím zajet na šutry. Plus tady z té pozice, pokud nuk zvládne tu T95, což on zvládnul, tak tady máme toho Jagdpanzera v podstatě v klešti, protože on se musí pořád otáčet a ho tady chtěl, ten to samozřejmě neprobije, já jsem ho chtěl jenom prostě upozornit na sebe, aby dostal tu ránu do boku, kterou teď dostane. A
Já si zkouším ještě vzít trošku větší úhel, aby se musel ještě víc otáčet, měli jsme ještě víc prostě v crossfireu. Samozřejmě riskuju, že tady je ta IS-3, ale já už jsem tak nějak, jakoby si myslel, že ta IS-3 to veme spíš přes ten střed, než aby jela přímo úplně vlevo. Což by mě teď zabilo, kdyby ona jela někde z ječkový, káčkový line jako z devítky z nuly. To by mě to bolelo. Teď se zjistil, teda jak pancer už se otáčel úplně na ňuka, takže já ho tady stíhám obět, bohužel teda ta IS-3 je už na středu a zabíjí ňuka. Teď vystřelila, takže já jsem se nemusel schovat za tím shooterem, kam jsem původně chtěl jet, střed to jak pancera. Bohužel, jak vidíte, ty hity nejsou úplně dobrý. Teď snažím toho Japancera tracknout, abych mohl mít pod tím, já ho jako potřebuji mít proti sobě bokem, protože jakmile bych ho zkoušel otáčet, tak mě zabije ta IS-3, protože prostě, no, když budu proti IS-3 otevřený, tak mě zabije. Bohužel prostě ten bulldog nemá dostatečně velký damage na to, aby zničil ty pásy. Což je problém. To mi nedošlo úplně, asi jsem ho měl normálně střílet do boku jakoby věže. Naštěstí je strojka zkusila úplně random shot, který neměl šanci vít, protože jsem byl schovaný za tím backpancerem a dala mi šanci to ještě dát. Takže tady už střílem toho backpancera těma hitama do věže, kde už to penetruje samozřejmě. Já jsem jakoby to chtěl původně trknout. Nestíhám odjet teď v tu chvíli, ta IS-3 už bude mít nabito, takže já se musím schovat do toho Japancera, musím zkusit nějak vybejtit ránu. Přičemž to je docela jako slušná šance, jestli mi to podaří, protože jak jste viděli ten shot, který ta IS-3 zkusila před chvílí na to, jako trefila toho Japancera, což mi v podstatě jako by dalo šanci tu hru vyhrát, bez toho bych neměl nejmenší šanci útočit toho Japancera. A tak jsem si řekl, že tady zkusím prostě někde u toho Japancera vybejtit nějakou ránu a pak zkusím buď ho ustřílet nebo odjet. On to zkusí úplně prostě bullshit ránu, neměl nejmenší šanci. A já mám dostatek času na to, abych teď dojel, ještě mu dal jednu ránu do cesty. A to bylo těsnější, než jsem si myslel. A mě skoro ještě trefil. Jakoby, a nemohl mě trefit, dobře, ale skoro. Bylo to prostě o vteřinu asi. Což je zvláštní a myslím, že měl asi menší dělo, že tam neměl to topový. To topový myslím nenabíjí tak rychle. A teď jsem si řekl, že prostě nějak si přesvítím, že je to IS-3, jak se prostě přesvítím na tom středu, nějak ho ustřílim. Bohužel on se rozhodl, že na tom středu stát nebude, což retrospektivně je asi nejlepší rozhodnutí, protože bych ho tam prostě rozstřílel, jak jsem předeslal. Jsem chtěl tady někde obět k tomu křoví, přesvítit si ho. Já jsem to chtěl obět tak, aby kdyby on jel přímo proti mně, abych stihnul ještě zdrhnout. On kdyby byl přímo proti mně, tak abych se vytočil v těch šutrech. A kdybych najel tady někde na úpnu, tak ho mě stíhá odchytit. Rozhodl se, že to zkusí kepnout, což je asi blbost. Takže nevím, jako mohl si najít nějakou pozici, z který by ho nevyštípal. Mohl si najít třeba pozici tady na A7, mohl zajet, tam v podstatě já nemám žádný úhel, z kterého bych mu mohl fakt bezpečně najet. A řekl si teda, že pojede do kepu, což jakoby nejhloupější na tom není ta pozice, ale je na tom to, že mi přesně řekne, kde je. Dá mi přesně tu informaci, kterou já potřebuju. A já jsem si řekl prostě jo, odjížděl jsem po té Ačkový lejně nahoru. A on v té hře by dal nějak najevo, že asi nebude moc dobrý hráč těma ránama, co střílel, co zkoušel, jak mě zkusil trefit za tím jak pancerem, jak střelil spojence, aby zkusil trefit něco, což neměl největší šanci. Tak jsem si prostě řekl, že to bude asi slabší hráč a že prostě se bude dívat tam, kam jsem odjel, se bude dívat nahoru. A jakoby tady není, můžete zkusit ho třeba jakoby píknout a rozstřílet ho, že prostě vykouknete, zajedete a když si vás všimne, tak začnete odjíždět. To je podle mě dost riskantní upřímně. Nejjednodušší je prostě tam vlítnout z jedné strany. Vybrat si prostě stranu, která vám přijde jako nejlogičtější, že tam nebude mířit. Vlítnete do něj a vy ho utočíte s tím bulldogem úplně bez problému. Plus navíc, kdyby náhodou mířil na tu stranu, kudy vy vyjedete, tak tím, že tam opravdu vlítnete hodně rychle, tak ho můžete překvapit a nemusí vás trefit, nemusí stihnout vystřelit, ani ta IS-3 se otáčí poměrně pomalu, nebo aspoň běží otáčí poměrně pomalu. Takže když nestihne ten prvotní výstřel, tak už to nemusí stihnout vůbec. Tady jsem se rozhodl, že v plné rychlosti tady prostě upálím. On teda v skutku míří někam úplně pryč. Tady už je jaksi, tady už je to hotový, jenom musíte dát trošku pozor. Někteří lepší hráči točí jakoby běží na druhou stranu občas. To je taková docela solidní taktika, jak ochcat tank, který vás točí. Jakoby normálně se točíte, že jo, abyste ho vytočili, tak točíte i podvozkem, i věží na jednu stranu.
ale ono se dá, když vás tank točí a vy víte, že ho nevytočíte tím způsobem, otáčím podvozkem a věže, tak vy můžete točit podvozkem na jednu stranu, věží na druhou, což sice vypadá jako strašná blbost, ale potom tím podvozkem najednou to začnete točit taky na tu jednu stranu a ten tank, jak vás v plné rychlosti objíždí, tak on už to jakoby nestihne ubrzdit a vy ho potom vytočíte v podstatě na druhou stranu, než kterou jste ho točili předtím, jestli mi rozumíte. Jo? Což je strašně silný a dá se proti tomu hodně málo dělat, když to ten člověk ví a většinou to tomu z tom točení zabrání, zvlášť když jste na ránu, tak je takový nepříjemný, proto jsem tady trochu zpomalil, kdyby to náhodou udělal, tak jediná obrana proti tomu je to v podstatě vzít na reverse a začít ho vycouvávat, nebo to zkusit rychle otočit a točit na druhou stranu, ale je to hodně nepříjemný a když se na to někdy stane a nečekáte to, tak jakoby často ten fight můžete i prohrát, když takhle jakoby točíte tank, který byste měli vždycky utočit. Naštěstí on vůbec netuší, že něco takového může udělat. Ani netočí pod voskem. A ta bitva teda končí naším vítězstvím, což jsem upřímně ve chvíli, když jsem viděl to, co se nám hrne na bázi, jsem si fakt nemyslel, že je možný. A nějak se to teda podařilo. Upřímně ta IS3 to asi zahrála z té hry úplně nejhůř s prominutím, ale ten tam v podstatě pokazil, co se dalo. Každopádně to byla tahle bitva, nakonec jsem nenastřílel moc, nenasvítil jsem moc, jako je tam šestká combine, ale na to, jak epicky ta bitva jakoby... Prostě byla to taková epičtější bitva, než to ve skutečnosti byla, co se damage a spotu týče, prostě jenom ten začátek byl takový dost na hovno, takže potom mě to docela překvapilo, že to dopadlo takhle a že jsem si takhle hezky zahrál. Udělal jsem tam určitě strašnou chybu s tou Isurou na začátku, já jsem prostě si ji nevšiml, že tam je a stalo mě to teda jako těch 900 hápek, bez kterých jsem odehrál celou tu bitvu. A na druhou stranu zase, když jste na ránu, tak hrajete bezpečněji a tady se to vyplatilo, ta bezpečnější hra. Prostě hrát opravdu na ten dohled, střílet to z dálky, nenechat se moc spotnout a držet se někde dál. A nakonec se nám to podařilo, určitě Nuke, která samozřejmě v té bitvě taky nastřílil strašně moc, on tam vyřešil tu T-95 v podstatě sám, takže určitě bez něj by to nešlo, ale já myslím, že jsme si tady dali 10 kilů v té bitvě a na to, že jsme byli v osmičky v desítkách a že na nás jelo trošku hodně tančíků, tak to byla opravdu pěkná bitva. Tak to byl teda první komentovaný replay, rád bych sem dával takhle zajímavý bitvy. Snad jich bude víc. Já vám teda děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy tady na YouTube u komentovaných replayů nebo každý večer kolem 8 hodiny na Twitchi. Takže prozatím naslyšenou.